Peggy 16. Ahoj, tady Tyl, vítám vás na novém kanále Tylu v Hardcore Let's Play. V minulém díle jsme šli z začátku po Baneovi, pak se to trošku zvrtlo. Šli jsme po Fireflyovi, který tady na tom mostě rozmístil nějaký bomby, který musíme zlikvidovat. V minulém díle jsme zlikvidovali dvě, takže teďka uděláme ten zbytek. A pravděpodobně se utkáme i proti Fireflyovi. Ohnivá moucha v překladu, takže uvidíme, jak to dopadne. Firefly incoming. Jenže teď se asi nejdřív budu muset nějak... ale kudy? Jo, někdo tady běhá, vole. Oh, tak to se nepovedlo. Takže si musím dostat... tak. A kudy kam? Pravděpodobně asi tle. Yes. Tady jsou zbytky nějakého vlaku. A? Tady už máme společnost. Takže odstřelovače zlikvidujeme. Dělej, ty vole, uspí ho. Tak, tady to přehopsám. Takhle. Pojďme. Ty krávo, it's my lucky day. Ty vole, tak dělej, dropni tu... to je kokot, ty vole. On nemůžu dropnout, vole, tu zasranou dýmovnici. Furt machroval sletím. Eat it. Tak tady bude další bomba. Yeah, tady by mohla být bitka. Yes, tady bude bitka. Heda! Ahoj. Tady už se vyzbrojujou, vole. Jo, to je ten kretén, vole, s tím. Au. Ty krávo. A už jedu pecky. Adi do prdele. I finish you. Sedu na to, vole, jsou moc blízko u sebe. Au. Masage. Ty vole, buzerant. Který buzerant po mě střílí? Show me what you got. Teď to se nezačal moc dobře.
Poďme. Nasrat, kundo. Opět. Tak. Tuta bitka se mi moc nepovedla, pravda, že? Ale přece jenom žiju. Tady jsou vrata. To je extrémné. Tak, tady máme další bombu. A pak zbývá ta poslední. Za těma dveřma, jak nás nechtěl pustit Gordon. Snad pro nás Alfred už má ty kódy na otevření. Tak, poslední. OK. One more bomb to go on the opposite end of the bridge. To znamená, že si musím teďka vrátit zpátky. Zdá se, že jo. Jenom počkat. Tady něco je. Aha. Já se ještě jenom podívám, jestli tady se náhodou nedá projít někam. Ne. Musím se vrátit zpátky. Nějak. Což je velmi... velmi... Jak bych to řekl. Iritující. Třeba. Okay, I'll call you when I'm at the door. I also thought I'd let you know the hostages you released have escaped. They're telling tales of a hero. To je dobře, ne? Looking for praise, Alfred. Oh, ale já jo. Would it kill you to lighten up a bit, sir? Tak je to musím popochodovat zpátky, jo. Úplně. Je. To je docela na hovno udělaný. Aha. Tady to bude stačit asi. Oh, ten tam vlastně dělá bordel. Pedlajs, trojku. Tak, dobrý. Tak už jsme zase tady. Takže skluze. Odevřít vrata. Davaj. Dobrý, jdu. Ježiši Kriste, ty už se tady zase... nasrali, kreténi. He's got the strength of 10 men. Please, don't give me that baloney. He's only one guy, and there's no way one guy... Only one guy. You think we should radio Firefly and let him know the bat's here? We don't know the bat's here yet. And Firefly will burn us to a crisp if we're wrong. Let's wait till we're sure, huh? Man, I'm sure. Who else could do this? I don't know. Like the National Guard or something? Oh yeah, yeah. So maybe it was Santa Claus. It's okay. It's okay. Tak ten už se vrací zpátky. Pojďme. Ty
Ty krávo, tak to bude docela v pohodě, ne? All units! Tak otevři to. I've defused three of the four bombs. As soon as I defuse the final bomb. We're breaching now. You're too late. Alfred, open the fire door. As you wish, sir. Level up. Tak ještě předtím si něco vylepším. Tady to už mám všechno vylepšený, ne? To fakt jo. Ba jo, všechno vylepšené. Jo, complete. Takže Predátora. Co pak je toto? Quit silent takedown. Zase když je územím, tak to není slyšet, no, to by se mohlo hodit. Tak to vylepším. Tak pokračujeme k další bombě. Poslední bombě. A pak už jenom Firefly. Tam jsou ještě nějaký vrata. Jump! Mayday, mayday! Oh! Co se děje? Nemůžu vylézt nahoru. Let's make it quick. Tu máš, hajzle. Au. Nic nebude, hochu. Trochu omráčíme. Poslední. A kde seš ty, hajzle? Tady je. Takže bych ho vyřídil už teď. Je na něj, hoši. Takže pokračování, jo. Ale kde jsou? Už lezou. Tak pojďte, buzíci. Oh my goodness. Yeah. Tak se ukaž, frajere. Tak pojďme. A je. Trochu se proletíme. Hele ho, ty vole. Detonator. A zase beze zvuku, ty vole. Never defuse the last.
Ty vole, tak jak mám teďka mám sundat, vole. Glue. Jehehehe. A co teď? Co mám ale dělat, ty vole? Švihni to po něm. Co mám teďka dělat? Aha, a mataram, jo. A batarang, jo. Quick batarang, yeah. Au, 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 it's hot! Jau, jau, jau. So good. A dávaj, dávaj! Na, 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 na. A teď ho přitáhnout. Put, put down, dávaj ho! Dělej, přitáhni ho dolů. A zase zpátky. Oh. Musíš ale na něj, hochu. Ty kráv, za fuku jsem mrtvý. Nej, rozjebej ho, hajzla. Dávaj, dávaj! Ty vole, já jsem idiot. Tak, tak, tak. Oh, oh. Come on, baby, ty vole. Jak neví, ne, ty vole. Pojď dolů. Stejně mě asi zabije, takže to budu muset dělat ještě jednou, vole. Dej mu pecku, vole. A jeď. Teď? Teď si dáme dělu. Detonátor! Nech ho bejt. Že by mu někdo pomohl? Nebo spíš ne? Copak, copak. Tyve, co pa to je? Utěkaj! Kde jsem? Ty vole.
respektive kam paskáče zase, hovado. No, aspoň jsem tady. Pojďme. Já vím, co mám dělat, kurva. O skluza? Ty mě pojď běží na zpátek, idiot. Ty mě ta kamera. Kamera zasraná. Aha. Aha. Jde znovu, jo? Tak jde znovu. Ne! On mě zabil. Co se tady válíte? Ach jo. Stane se. Zasraná kamera, ty vole. Tyhle jsem to mačka, ale... Ty vole, to mačkám. Batman. Nažer se tohodle, vole. Tady máš, vole, nažer se. Co pak se nám to stalo? Co pak se nám to stalo? Co pak se nám to stalo? To víš a pojď. Pojď si pro jednu. Pojď si pro ní, vole. Hele, ono se mu nechce, kurva. Na. A to si lama, viď, ty vole. Co se nám to stalo? Pojď. Pojď si pro to, pojď si pro ní, pojď. Pojď si pro ní. Helej, ptáčku, ptáčku. Pojď sem, ty myško. Teda to jsem měl, ty myško, ty muško. Vyřiď ho už, vole. Ještě ne? Tak dělej. I should grapple onto Firefly. No, to je fakt, vole, jak? Pojď. Už ho dodělej, ty vole, Batmana. Neser se s ním. Narvi ho, vole. Je to little dumbass. Au. You need a new hobby. Už tam visí jak kus hovna. Don't give him too much credit. Something tells me that if you hadn't given a bomb squad the breach order, this bridge would be at the bottom of the river. Get him out of here.
didn't listen. I'm not big on taking orders from wanted men. I'm not big on taking orders from cops. I should have gotten to that last bomb. Yeah. And I should have given you access to that security door. But between the two... Ty vole, jak to, že to utli? Gotham's gonna burn! What? And with you out of the way, there's no one left to stop me. Lol. What the fuck? Co to kurva? Ty krávo, to nejmožný, vole, co to je? Ty píďo. I've got one way out of this, right on top of him. My only option is to grapple onto Firefly. Ty krávo, to ty vole, to není možný. Tak ještě jednou, ne? Nebo ještě dvakrát možná. Dělej na krmu znovu. No, to už jsme slyšeli. He did it. You mean the bat? Don't give him too much credit. Something tells me that if you hadn't given the bomb squad the breach order, this bridge would be at the bottom of the river. Get him out of here. Aha, takže ty pyrotechnici nám pomohli. Didn't listen. I'm not big on taking orders from wanted men. I'm not big on taking orders from cops. I should have gotten to that last bomb. Yeah. And I should have given you access to that security door. But between the two of us, we covered it pretty well. No, komisárku. Takže Alfreda asi nejdeme až v příštím díle, takže já se s vámi loučím a u dalšího pokračování zase zdar!